Kde jinde by měla vzniknout světoznámá palírna než ve Vizovicích, kde v druhé polovině 19. století rostly švestky téměř na každém kroku. U zrodu byla rodina Jelínků, i když samotný Rudolf Jelínek, po kterém se dnes společnost jmenuje, prohrál palírnu v kartách. Na úspěchu Slivovice to ale nic nezměnilo. Švestky zůstávají hlavním ovocem pro vizovické pálenky, i když sortiment je dnes mnohem širší. Jak je možné vidět v muzeu na malé straně, pálí se z mirabelek, malin nebo třeba oskeruší. Na Moravě je slivovice doslova národním pitím a někteří ji dokonce označují za lék. Jenom pozor, abyste to s tím léčením nepřehnali. Chcete poznat příběh nejslavnějšího ovocného destilátu? Čtěte seriál Checkmate na radio.cz.